Takže čus lidi, tady já Slaker.cz. Jsem tu z Mager92, bohužel teď nebudu natáčet Minecraft třeba jako 20 minut, protože u něj hraje telka, on to teď na chvíli slumil. Ahoj. Ahoj. No a tohle teda budem na tu chvíli, jak vám řeknu, třeba tak za těch, nevím, tak za půl hoďky teprve budu natáčet ten display. OK, já se teda s váma loučím. Čus.